krásné nedělní odpoledne, už téměř podvečer, konečně tu máme po několika, téměř dvou měsících, ligové fotbalové odpoledne. V plném rozběhu už je 20. kolo Fortuna ligy, první jarní kolo fotbalové Fortuna ligy. Dnes ho zakončíme zápasem mezi Sláví a Jabloncem. Za námi už jsou všechny Ostatní zápasy, které se odehrály ať už včera či dnes. Nás ale dnes bude samozřejmě nejvíce zajímat šlágr celého kola mezi domácí Sláví Praha a hostujícím Jabloncem. Hlavním rozhodčím dnešního utkání je Dominik Starý. Na lajnách budou asistovat Jaroslav Kubr s Lucháčem Machačem. Čtvrtým rozhodčím Daniel Vokouun. Uvaru. Dnes bude sedět Stanislav Volek a jeho asistent Ivan Ádvorník. No a jak vypadají sestavy nikoli rozočích, ale obou týmů, to se také hnedka představíme. Sestava Jablonce, ta je relativně nečitelná, mluvilo o tom už i Radostav Látal, prý se to bude v průběhu zápasu často měnit. Každopádně ve většině zápasu by to mělo být tak, že v brance bude brankář Hanuš, v obraně stoperská trojice Polidar, Tekijašky, Štěpánek, na stranách Černák, Pleštil, ve středu hřiště trojice Martinec, Kratochvíl a Nebyla, no a vepředu Chramosta a vachtank Čanturišvili. Sestava domácí Slávě, zatím v ní není ani jedna z zimních posil, i když jich bylo relativně hodně. Každopádně v brance samozřejmě Aleš Mandous, v obraně Holeš, Ogbu, Masopust. Zleva Konrád Valem, zprava David Douděra, ve středu hřiště Dorli Ševčík, nad nimi provod a vepředu Jurečka a Mojmír chytil. Vše už se zdá být pomalu, ale jistě připraveno trenérem Slávě Jindřich Trpišovský, trenérem Jablonce Radoslav Látal a Dominik Starý už jen pouze kontroluje, jestli jsou připraveni brankáři a vše ostatní. Vypadá to, že ale přeci jen bude muset počkat, protože hřiště zavalila velká mlha, respektive dým z světlic, které před zápasem vypouštěli na oslavu pokračování sezony Domácí fanoušci, takže chvíli ještě budeme muset počkat. Každopádně to vypadá, že kouř pomalu odchází a my se konečně opět dočkáme dalšího ligového fotbalu. Ovšem rozočí ještě signalizuje, že chviličku čekat budeme. Dle mého názoru už by se ovšem klidně mohlo začít hrát, ale pro jistotu necháme rozočího rozhodnout celou tuto situaci. Sudí Dominik Starý dnes jakožto hlavní, stále čeká na to, až bude viditelnost co nejlepší. Samozřejmě po pár minutách hry už ten dým odejde úplně a bude vše připraveno tak, aby jsme viděli do každého koutku. A teď už má rozočí starý píšťalku v ruce a připravenou úpusy, takže do pár sekund by jsme snad už mohli začít. Ale opět jí dává trošku dále od pusy, takže zase pár sekund počkáme, až teď rozočí zapískal poprvé. Máme tu první jarní ligový zápas Slávě a Jablonce. Slávě začíná výkopem a také nákopem na Mojmíra chytila. Balon se ovšem odráží až do její vlastní obrany. Tam balon sbírá Tomáš Holeš a zahraje si také brankář Aleš Mandous po prvních pár sekundách. Právě brankáři ve Slávi budou velké téma, ale k tomu se samozřejmě v prvním zápasu ještě dostaneme. Poprvé umíče také norský záložník Konrád Valem, dnes hrající na pozici levého wingbacka. Kombinuje s Igohem Ogbuem a také Lukáš Masopus na pravé straně číhá. Bere to na sebe a napravo už hledal Davida Douděru. Ten ovšem o míč přišel a jablonečtí se osobozují dlouhým odkopem. Další nákop Slávie směřuje nachytila, Balon teď hodně často létá ve vzduchu, nejde úplně poznat, dojev držení. Nakonec napravo do v centr. Na zadní tyčí Jurečka, ale nedoběhnul balon a navíc fauloval. Fauloval bránícího Štěpánka, který se hned se na zem. Rychle za ním doběhli jeho spoluhráči, už to vypadalo, že to bude vážné. Nakonec Štěpánek po tom střetu Pardon, byl to Konrád Valem, nebyl to Vása Výračka, omlouvám se. Bude nakonec Čepánek v pořádku. A po minutě a půl, tak budeme pokračovat odkopem od branky. Jana Hanuše, tento zkouší dlouhým nákopem na Jana Chramostu, připraven byl ale Tomáš Holeš. Mojmír chytil, zpracoval do levé strany Valemovi, ovšem Valem Nepřesně vyhledával vepředu své spoluhráče, balon tak doputoval pouze k brankáři Hanušovi. A ten už si s ním zase hraje ve svojí 16. Opět to zkusí dlouhým nákopem, tam je ale znovu Tomáš Holeš, někdy šírat Jablonce. Před pár lety tu také dával branku právě proti Slávi, kdy tady naposledy jablonec vítězil výsledkem 2-0. Ale to vše bylo ještě v roce 2019. Teď skvělý nákop za obranu, tam je Konrád Valem a je to toho první gól! Slávia vede ve třetí minutě 1-0! Nenápadná akce, nenápadný nákop. Konrád Valem, norský záložník, lomenoutočník, otevírá skóre a dává také první gól Slávě v tomto jarním ligovém ročníku. Tak to netrvalo dlouho. A dočkali jsme se první změny skóre. Skvělý míč od Petra Ševčíka. Který na nějakých 50 metrů našel skvěle na nabízejícího se Konráda Valema. Ten si jednoduše zpracoval míč už v 16. Nikdo ho nebránil. A Konrád Valem si s tím naprosto jednoduše a hravě poradil. Levačkou poslal míč kolem nohy brankáře Hanuše. A přízemní ranou otevírá skóre dnešního zápasu. Jablonečtí už rozehráli, ale rovnou balon ztratili. To stejné teď ale platí Oslávy a opět je to brankář Hanuš, který je v držení. Igochok bude teď neúspěšný v hlavičkovém souboji, ale práci za něj nakonec musel odvést Tomáš Holeš a byl úspěšný. Oskar Dorli teď nepřesně vyhledával ve středu hřiště Valema a naopak na druhé straně by se mohlo něco pokusit Jablonec. Kratochvíl ve středu hřiště, na pravé straně se mu nabízí Černák. Černák už dává do šestnáctky a tohle je gól! Jablonec vyrovnává na jedna jedna. Vypadá to na Jana Chramostu, který se nejspíš u toho gólu zranil. Vše nám to ještě nejlépe ukážou opakované záběry. Pardon, nakonec je to Vachtang Chanturišvili, který na zadní tyči s kluzem doklepnul míč do sítě. Vypadá to ale, že se nohou asi kopnul do tyčky. Velký šok pro obranu Slávě. Krásně rozjel akci na prvé straně přes Černáka. Kratochvíl ten poslal naprosto parádní balon na zadní tyč. Tam s kluzem zakončil vachtančan Chanturishvili, ale následně se ještě se trvačností dotknul velmi nepříjemně. Respektive se srazil s tyčí. Chvíli si poležel, ale nakonec bude v pořádku pro něj dnes. Jestli se napletu první branka v letošním ročníku, a teď už mu to opravdu běhá tak jako vždy. A rovnou po rozehrávce jde dopředu opět Slávě, na levé straně Valem, Valem mu v centr, chytil! Netrefil balon hlavou přesně, balon se odráží pouze k Černákovi a ten neúspěšným odkopem pouze do autu. Vazovat ale přeci jen budou poteči provoda hosté. Konkrétně právě Černák snaží se najít Martince ve středu hřiště a krato chvíli kopává až k Mandousovi. Igoch Ogbu. Velmi nepřesně a balón ve středu hřiště sebral. Nebyla, Sebastian nebyla, nová zimní akvizice Jablonce jediná posila, která je v základní sestavě. Na pravé straně teď Dominik Pleštil, přízemní centr, v Vábně se zajímavě nabízel stoper Martinec. A teď pozor všem na rychlý protiútok Slávě, na levé straně ho táhne Konrád Valem. Valem už je téměř u šestnáctky, ještě si pomáhá s chytilem, ten mu vrací. Provod! Nepřesná rána na hraně šestnáctky. Končí o nějaké dva metry vedle branky. Ovšem, co se týče nástupu do zápasu ať už jednoho či druhého týmu, můžeme si očkrtnout, že úvodní minuty nás rozhodně baví. Martinec nepře nepřesně prodloužil nákup v rankáře Hanuše a umíče na pravé straně teď David Oudera Snaží se vápně najít chytila, ale chytil má k míči proti Hanušovi daleko. Ten ho nechal dojít za brankovou čáru a bude rozehrávat od svojí branky. 7,5 minuty za námi, Slávia Jablonec 1-1. Ve třetí minutě se prosadil Konrád Valem. O dvě minuty později vyrovnal gruzínský záložník Vachtank Čanturišvili. A brankář Hanuš, jako jsme u něj už relativně zvyklí si, dává na čas s rozehrávkou. Jeho nákop navíc rychle našel Okbua, ale ten nepřesně. Stejně tak ale slovenský záložník nebyla. Našel pouze Mandouse a Masopus už na pravé straně vidí volného Douděru. David Douděra. Na jistotu zpátky k Masopustovi, je tam také Ševčík. Igoch Okbu ve středovém kruhu, na levé straně se mu nabízí Tomáš Holeš, Tomáš Holeš ještě vyhledává lépe postaveného Valema, ale už to má na centr. zkouší to, je tam Jurečka, ale nepřesné zakončení, to vypadalo možná i stehnem vedle branky, 8,5 minuty, hradcí doby je za námi a opět brankář už můžete slyšet, si dává na čas, fanoušci Slávie s tím hodně nesouhlasí, na semináři pro rozočí před startem jarní části ligy, ale teď s tím počkám po rychlé akci Chramosty. Chramosta se žene k 16. soupeře, zajímavě vyhledává své spoluhráče ve Vápně. Nakonec musel zasahovat brankář Mandous a naopak teď na pravé straně Douděra. Douděra vidí zajímavě postaveného Mojmíra chytila, ovšem nepřesně mu dal přihrávku, která končí u brankáře Hanuše. A teď dokončím právě tu myšlenku se zdržováním hry. Na semináři pro ligové rozočí před startem jarní části byl kladen zejména důraz na to, aby se začalo více trestat zdržování hry a to už od úvodních minut. Stejně tak, jako se má více začít řešit nerespektování rozočích a výroky, které by šly proti tvrzení právě sudích daných zápasů. A to jak u hráčů, tak i laviček. Teď ale zpátky k zápasu, protože nákop Polidara končí u rohového praporku. Tam ho ještě stihne Martinec, ale s ním si skvěle poradil Oscar Dorli, kterého nakonec nefauloval Martinec a čistě si přišel ještě k míči. Nakonec se skvěle vrátil, chytil. A Petr Ševčík už rozjíždí akci na pravou stranu, to se mu ale nepovedlo. Míč mu sebral Černák. Ve středu hřiště tak pokračují kombinace Jablonce. Matěj Polidar, že by to zkusil z velké dálky, nakonec hledá ve vápně. Dominika Pleštila, Tomáš Holeš ale připraven se svojí obranou hlavou. A odzadu teď v poklidu Slávě rozehraje akci. Lukáš Masopust. Zkouší to nákopem za obranu, tam si zbíhá chytil. Teky Jašky proti němu pouze na autové vazování. Míč uvede do hry provod. Na krátko s masopustem. Masopustu v centr z velké dálky. Valem! A je to gol! Konrád Valem dvougólovým střelcem už po deseti a půl minutách. Krásně si naběhnul do šestnáctky na vynikající centr masopusta. A po 10,5 deset a půl minuty nám stačilo na tři branky. V tomto ligovém šlágru. Skvělý náběh proti Michalu Černákovi, který nenabral Valema vůbec dobře. V době, kdy se Masopus dotýkal míče při tom centru, tak Valem byl snad ještě před šestnáctkou. Zakončoval na Malém Vápně, takže to byl opravdu skvělý náběh, který vůbec nezachytil Michal Černák. A Konrád Valem, tento norský fotbalista z pozice levého wingbacka dnes může začít útočit na hetrik. Má na něj ještě minimálně 80 minut. Za 14 zápasů 4 branky v české nejvyšší soutěži. Úctyhodné výkony podává. Teď ale pozor znovu na Jablonec, který by chtěl rychle znovu vyrovnat. Do Vápna se dostával Jan Chramo stále. Vyběhnul proti němu včas Aleš Mandous. Petr Ševčík od Obraných řad zkusí rozjet nějakou akci. Nalevo si pomáhá s Holešem. Igoch okbu. Pomáhá si s Masopustem. Znovu Ševčík ve středovém kruhu. Ještě jednou Masopust. A Nigeriec okbu. Levo Holeš. Zajímavý míčná Oscara. Ten ale není úplně nejlepším hráčem do lavičkových soubojů. Byl z toho nakonec pouze out pro Slávy. ten už letí na chytila, chytil nakonec, fauloval, připravil tak Slavě o míč. Mojmír chytil jedním ze čtyř odchovanců Olomouce v kádru Slávě, dva z nich včetně jej dnes hrají v základní sestavě a těmi jsou právě chytil Petr Ševčík na lavičce potom číhají ještě zbrzlí a David Zima. Teď pozor na levé straně na Čanturešviliho, Skvěle si na... Narazil s chramostou, nakonec zkoušel centrovat Polidar a získal první rohový kop zápasu. Právě Čanturešvili se chystá grozehrávce. Centr na přední tyč, prodlužoval ho Polidar, respektive ho nechal projít za sebe. Balon sebral je Černák, znovu Čanturešvili. Za vápnem znovu Polidar. Polidar už zkouší centrovat na zadní tyči, Chramosta, je to gól! 14 minut na 4 góly, stačí fotbalistům Slavy a Jablonce. Po dvou na každé straně a máme tu znovu vyrovnáno. Jan Chramosta, někdejší hráč právě Pražské slávě, vyrovnává na 2-2. A dnes máme zaděláno na opravdu velmi gólový fotbalový večer. Jednoduchý centr na zadní tyč, kde byl úplně volný Jan Chramosta. Nechal ho tam Jestli vním dobře provod, ale ještě se určitě bude zkoumat offsideové postavení. Jana Chramosty, který byl velmi pravděpodobně v offsideu, ale to jen kouskem nohy a bylo to dle odhadu tak možná 20 cm. Ovšem z toho úhlu pohledu to nešlo úplně rozeznat. Nakonec branka platí, Jablonec vyrovnává na 2-2 a opět pokračujeme za nového stavu skóre. Petr Ševčík ve středu hřiště rozejíždí další akci. Pražské slávě. Holeš zkouší přenézru na pravou stranu hřiště, tam je Douděra. Nedostal se k míči. Nakonec ano, vyvápně Jurečka, ale nepřesné zakončení. Václava Jurečky přesdívaného pana inženýra. Jurečka svou hlavičku po centru Douděry nenasměroval vůbec přesně, našel vlastně... Pouze tribunu. A Janu Hanušovi opět trvá velmi dlouho rozehrávka. Jan Chramosta a jeho pátý gol v této sezóně, který vstřelil před pár minutami, u míče Igoch Ogbu. Na levé straně Holeš, přepustil se mít za sebe a byl faulován u postranní čáry. Bude z toho první standardní situace zápasu a řekl bych, že i možná první žlutá karta. Nakonec sudí starý ještě nesahá do své kapsy. Pleštěl ze zadu, dojel Holeše, takže faul jednoznačný. A tak je tu velmi dobrá pozice na centr od postranní čáry přichází centr provoda, balon se tam zajímavě odrážel v 16. Nakonec se odráží do autu a vazovat budou Sláviste. Ševčík vyhledal Ogbua ve středovém kruhu Masopust. Valem, nalevo ještě Ševčík. Ševčík skvěle našel ve středu hřiště Oskara, Oskar nalevo má Valema. A skvěle provod si chtěl přepustit míč ještě k rohovému praporku, ale balon mu trošku odletělo od nohy. Bude z toho kop od branky. <těk> Absence slávy je pro dnešní zápas Matěj Jurásek, David Pech, Šerif Sinian, Jindřich Staněk a Christos Zafeiris. Na lavičce připraveni i hráči jako zmrzlí či zima. Můj chytil teď zajímavě zpracoval míč a na pravé straně přenechává Douděrovi. Douděra teď má přece sebou hodně prostoru, ale nakonec neprošel přes Kratochvíla, který se k němu skvěle natlačil. A právě on teď má balon ve středu hřiště a může se ho pokusit vyvést. Byl faulovaný vracejícím se Ševčíkem na půlící čáře. A po 18 minutách tak budou s míčem pokračovat hosté. Absence Jablonce. Hurtado, Alegi, Krlich a Daniel Souček. Zejména Alegi a Krlich jsou hráči, kteří dost často nastupují základní sestava. Teď ale pozor, Petr Ševčík svěle vystihl rozehrávku soupeře. Ještě je tam Jurečka, Jurečku v balon na, na zadní tyč, ale pouze proletěl šestnáctkou a bude z toho kop branky. A Hanuš si tradičně s rozehrávkou počká. Teď už jeho nákop na půlící čáru. Tam je Ogbu. Nakonec jsem balon přeletěl jeho i Chanturešviliho. Masopust na jistotu k Mandousovi. Oscar Dorli také v zadních řadách. A ještě jednou Mandous. Masopust. Přibíhá tam na výpomoc s rozehrávkou také Ševčík. A ještě jednou Aleš Mandous. Jablonečtí trošku vysunuli pressing. Nakonec to vypadá, že se také začnou trošku zatahovat. Oscar Dorli. Ve středu hřiště Ogbu. Holeš. Ve středovém kruhu opět Ogbu. Nalevo Lukáš Prvot. Oskar Dorley. Jeho balon za obranu tam směřuje. Mojmír chytil a vybojoval rohový kop po tom, co ještě dotíral na Štěpánka. Rohový kop je Petr Ševčík. Vápně už připraveni všichni dobří hlavičkáři. Šeštík už letí balon do šestnáctky, Na zadní tyči se tam zajímavě nabíhali. Chytil a Jurečka, nakonec balon. Přeletěl celé vápno. Holeš centruje. Na zadní tyči se balon odráží. Na hlavičku. Jurečky, jestli jsem viděl dobře, ale na zemi zůstávají ležet dva hráči a blonce. Takže rozhodčí přerušuje hru. Jsou to teď Kjašky a Martinec. ale nejsou ani přivolávání lékaři, takže velmi brzy budeme pokračovat. Holeš viděl na zadní tyči dva volné hráče, nakonec ale nedokázal Jurečka prodloužit právě na tyto dva spoluhráče a místo toho se hlavou střetnul hned se dvěma hráči. Ti už jsou ale v pořádku a budeme pokračovat. Hanušův nákop na pravé křídlo, tam je ale Tomáš Holeš a také Konrád Valem. Na jistotu znovu k Mandousovi a ten nakopává, ale velmi nepřesně! Miloš to chvíl! A Mandou se teď musel vyznamenat proti balónu, který na něj letěl možná, jako já rád říkám, z poloviny poloviny. Protože Mandousovi se vůbec nepovedl ten odkop. A vlastně namazal míč někam na střed hřiště volnému. Byl to chramost, tam se teď, ale pozor. Lukáš Provod o centr. A bude z toho další rohový kop. Takže by teď typické fotbalové pravidlo nedáš, dostaneš. Mandousovi se tam předtím vůbec nepovedl odkop. Namazal Chramostovi a tento zkoušel z velké dálky, ale nakonec ta dalekonosná střela neměla dostatečnou razanci. Druhý rohový kop Slávě rozehraje Nikoli Ševčík, ale provod. Zatím už 16. šestnáctky napředí, tyči tam. Prodlužoval balón Konrád Valem a bude z toho třetí rohový kop. že by třetí rohový kop rovná se třetí gol? To vše je možné. Opět ho rozehraje provod. Provodu v dobrý centr na přední tyče, ale odvrací mi Čantrešvili. Ještě pozor, balon se vrací do hápna. Černákle hlavičkou odehrává. Na prvé straně ale ještě pokračuje Konrád Balem, je tam také chytil. Chytil boje u rovou praporku za vápnem Ševčík. Ševčík, že by to zkusil z podobné pozice jako dal gol na Chelsea, zatím ne. Ještě čeká na své spoluhráče. A nakonec balon na chvíli ztratil, získal ho zpátky až Igoch Ogbu, jeho zajímavý centr, který proletěl přes všechny hráče a bude z toho kop od branky. přízemní nákop až napleštila na Pleštila na pravou stranu. Pleštil bojoval proti dvěma hráčům, ale neuspěl. Oscar Dorli nakopává balon dopředu. Tam je, Mojmir chytil! Chytil se, dostat až do Vápna, Mojmir chytil! Zajímavě se tam ptáči, ještě hledá Jurečku a je to gol! Václav Jurečka opět posílá slavy do vedení! Ovšem skvělou práci teď odvedl zejména asistent této akce Mojmír Chytil. Kterého skvěle vyhledal Oskar Dorli takovým balónem na zdařbůh. Chytil ale skvělou prací tělem, si tam odstavil hned tři protiráče. A malou skulinkou našel někde na hraně penalty Václava Jurečku a ten si tak připisuje další ligovou trefu, konkrétně už devátou v tomto ročníku. A za prvních 25 minut tohoto zápasu padlo už 5 gólů. Za 19 zápasů nastřílel Václav vyračka těchto 9 gólů. A teď se mi líbí taková porada na lavice slávie, těch zkušených. Byl tam Trpišovský, který se radil s Janem Bořilem, Ondřejem Kolářem a Stanislavem Teclem. Kdo ví, možná budoucím složením trenérů Slávě. A trenér Radoslav Látal na lavičce Jablonce se teď musí hodně zadomat nad tím, jak znovu vyzrát na obranu Slávě. Protože když se vám to povede dvakrát za zápas, to už většinou je to maximum, které týmy dokážují vytěžit Ale Valemovi teď utekl mi za autovou čáru vazovat tak téměř u 16. může Jablonec, konkrétně Dominik Pleštil. Uroval praporku, ale připravený Valem, který byl navíc povalený Černákem, rozehrávat na svoji polovině může Slávia. No, a když se tak podívám do tribun tady v Edenu, tak rozhodně to nevypadá tak, že by bylo vyprodáno. Ono se sice asi půl hodiny před zápasem oznamovalo, že vyprodáno je, ale když se podívám, kolik je volných míst na tomto stadionu, tak bych řekl, že ten počet bude možná i o tisícovku nepřesný. Teď ale pozorná Petra Ševčíka ve středu hřiště. Balon, který ale nenajde, ani chytila, ani Jurečku vepředu. A naopak nákop Jablonce na pravé křídlo, tam spěchá Černák, souboj s Holešem, ale bude pozdě. Holeš na jistotu k Mandousovi. A ten rozehrává s Masopustem. Igoch Ogbu. Hledá Holeše. Na levo Valem. Valem tam má volného Oskara nakonec to ale bere na sebe. Jurečka ještě předává znovu Osk... Oh, pardon, Valemovi. Chytí, ale jeho nůžky! Těsně vedle to mohlo být kolo, dámy a pánové. Včera Ladislav Krejčí, dnes to mohlo být můj mír chytil, který se do balonu opřel taktéž akrobaticky. Ale řekl bych, že ten centr od Valema už byl za brankovou čarou, takže by tenhle gol nejspíše ani neplatil. Velmi nepovedený odkop Šepánka vazovat může Slávě na polovině Jablonce. Rozočí ale posunuje místo rozehrávky. <kly> Mojmír chytil zpracovává míč u rohového praporku. Nachází Valema. Valem už je na zadní tyči Douděra. Ještě sklepává za Vápno Ševčíkovi, balon nakonec musí doběhnout Masopust, znovu Ševčík, že by už centroval, ještě ne, za Vápnem hledá Oskara, přes provodá. znovu na Ševčíka, Ševčík teď už centruje, chytil se, nedostal k hlavičce a na zadní tyči ještě nechal balon doputovat na rohový kop Konrád Valem. Druhový rozehraje Petr Ševčík. Na krátko s Valemem, ten mu vrací. Ševčík už centruje. Na zadní tyče jde několik hráčů. tam taktéž bojoval, ale ještě se malo odráží na Dále Dalekonosná rána se teď nepovedla. Douděrovi ještě je tam bojuje provod. Nakonec ho Omíčo obere kratochvíl. Prvocil ale rychle se bral zpátky, ovšem fauloval na své polovině a Jablonec. Naštěstí zatím na fauly celkem chabý zápas, 4-2 z pohledu Slávie. Jabloneckým ta rozehra znovu trvá hodně dlouho a rozočí navíc. Ukazuje, že se bude muset rozehrávat ještě jednou. Fanouškům to opravdu hodně vadí. Řekl bych, že ale jim možná vadí i to, že se vůbec pískal faul, který je zopakovaný v záběru průkazný, že nebyl. A teď přichází naopak v útočný faul Jablonce. V souboji se tam střetli. Padá to Lukáš Prvot a Jakub Martinec. Teď už je ale rozehráno, takže nás to příliš zajímat nemusí. I Goch Ogbu na levé straně. No tam sice volného Holeše nakonec to, ale ještě vyřeší rozehrávkou dozadu. 68% držení míče má Slavia, Jablonec na druhé straně pouze 32. Chytil za vápnem, snaží si zpracovat balón. Ještě vyhledává Valema u praporku. Stále norský záložník. Přenechává Holešovi. Holešo nakonec nenajde ještě jednou u praporku a Jablonec číslo svůvzí od kopem. Balón doletí pouze k Ogbuovi. A ten už se bude snažit rozvíjet další útočné snahy. Lukáš má sopust. Napravo má Ševčíka. Přes Douděru znovu na Ševčíka. Jigoch obou ve středovém kruhu. Ale rozočí přerušuje hru, protože... Na zemi zůstává ležet... Po nějakém z předchozích soubojů na úplně opačné straně hřiště. David Štěpánek? Ne, tak je to Dominik Pleštil, který má nějaký zdravotní problém v obličeji. My si tak můžeme připomenout všechny střelce dosavadního průběhu utkání. Dvakrát Konrád Valem, po něm ještě Václav Jurečka, na druhé straně Vachtang Čanturešvili a Jan Chramosta. Se postupně prosadili tak, aby skore zápasu bylo ve 32. minutě 3-2 pro domácí. Slavy jste už rozehráli na levé straně provod Pomáhá si s Holešem. Ještě Konrád Valem. Zkouší vcentrovat. centrovat. Je tam chytil! Další nepřesné zakončení Olomouckého odchovance. Na levém křídle rozjíždí akci Jablonce. Nakonec byl zastavený Vachtan Čenturišvili a nákop Holešená chytila. Relativně nepřesný nakonec se ale ještě Masopus dostává k odraženému míči na polovině hřiště. Snažil se vysunout ve vápě Jurečku. Urového praporku sbírá odražený míč. Chytil, skvěle nachází Davida Douděru, ale Douděra už patičkou nevyhledal. Zpětně chytila. Každopádně Ševčík ještě ubyval balon pro na hraně 16. Znovu Petr Ševčík. Pomáhá si s masopustem, a Masopust fauloval. To se samozřejmě nelíbí domácím fanouškům, ale řekl bych, že tohle byl jednoznačný faul na Chantorešviliho, po kterém u vlastní šestnáctky může rozehrávat tým ze severu Čech. Jan Hanuš a jeho další nákop. Teď úplně nevím, koho určit jako držitele míče. Nakonec s ním bude Jablonec, ale ne protože Konrád Valem na levé straně znovu bojuje proti Černákovi a udržel balon. Stále Valem. Pomáhá si s provodem. Provod zasekává míč a hraje na jistotu do středu hřiště k Oskarovi. Na pravé straně má hodně prostoru Douděra, nevím proč na něj ještě naletí míč, to až teď od Masopusta. U Douděry ale už je Chantrošvili, nakonec Douděra přeci jen dokázal centrovat pouze do brankáře, který neměl potíže sebrat míč. Lukáš Pravod na levé straně. Tomáš Holeš, v zajímavý centr a na zadní tyči se tam zajímavě nabízí několik hráčů, ještě Jurečka zpracovává. Ševčík vyhledává maso pustá maso pustá. na zadní tyči Jurečka, ale ten balon nedoběhnul. ex slovácký útočník. A navíc byl Jurečka v sajdu, takže kdyby z této situace něco vymyslel slávie, stejně by to bylo odvoláno. A v už si znovu dává na čas. Vazovat teď může jablonec. Konkrétně Mati Polidar. Všem nepřesný aut nakonec. Slávisté kontrolují až k Mandousovi. Tomáš Holeš. A u levé lajny opět Konrád Valem. Valemovo skvělé přenesení hry na pravou stranu hřiště. Tam je provod. Stále Lukáš provod, na pravomá má ještě Douděru. Důdělat centro je levačkou, chytil, prodlužuje a Jurečka dává čtvrtý gol Slávě. Kde se ale bude spekulovat o možném offsajdu? Každopádně, branka zatím platí, Slávia vede 4-2. A nebo ne? Rozoči už to samozřejmě kontrolují, Jurečka byl v offsajdu. Tahle branka v žádném případě platit nebude. To už je teď jasné. A potvrzuje to i rozočí. Jurečka byl minimálně metr a půl offside. -u. A byl to vůbec první offside celého zápasu. Bylo Jablonečtí v potížích v rozehrávce a taktéž tím pádem ztratili míč. Za nákopem spěchá Jurečka. Nakonec ten balon. Dokázal ubojovat pro Slávy. Ševčík ještě zachránil na hrací ploše. A dostane se po rychlé kombinace na levé straně i k centru. Nakonec předkladá Jurečko. Vychytil! Chytil tam stále, bojuje, nemá balon pod kontrolou ani vrankářen už až nakonec teď. Ho sebral do rukavic. Chytil tam, bojoval téměř na brankové čáře. O to, jestli dokáže doklepnout míč až do, do sítě. To se mu nepovedlo. Ovšem další velký závar. Ve vápně jablonce. Mandou se ho další odkop. Oskar Dorli ve středu Ševčík. Udržel se na míči, stále Petr Ševčík. Nalevo ještě dobíhá právě Oskar. Jurečka ale nedoběhne balon, který na něj mířil do šestnáctky. Valem. Valemu v přízemní centr právě na Jurečku. Jurečka ale nemá moc spoluráčů na bíce, takže nakonec musel volit velmi těžké řešení přihrávky. Po kterém ale hodně zajímavých situací. Nevěděl jsem, kterou z nich ho jako první. Nakonec asi tu, že se ani jedna z nich nestala nějak důležitou. A budeme pokračovat tím pádem v obraně slávě u Mandrouse, ten už rozehrává přes Valema. Ve středu hřiště Oscar Dorley. Vyhledává Masopusta. Na jistotu k Ševčíkovi. Ševčík přenáší na Ogbua, Ještě Konrád Valem. Jurečka píchnu si míš před sebe a ještě najde Ogbu a Igo Kokbu nebyl v osajdu, tudíž může hrát. Konrád Valem, jeho zajímavá Zidanovka, faulovan všem nebyl, řekl bych, že se sám povalil tou kličkou a následně ještě fauloval Černáka. Teď celou akci naopak zazdil Konrád Valem. Při první slávě do šestnáctky. No a teď už pozorná Jablonec, který se rychle dostává k rozehrávce přes levou stranu hřiště. K něčemu to zatím nevedlo, musí se vracet až do obraných řad. Na levé straně Polidár. Ovšem ztratil míč a teď je to situace 4 na 3. Petr Ševčík ve středu hřiště. Co vymyslí Petr Ševčík? Hledá Jurečku. Jurečka ještě tam má spoluhráče na konec, že by to vzal na sebe, ne? Jurečka, ale zazdil celou akci střelou. Na tribunu sever se dá říct, tohle nevyřešil vůbec dobře Jurečka. Situace 4 na 3 během toho, co se na tribuně sever rozjíždí nové choreo. Krásné choreo, samozřejmě musíme pochválit fanoušky Slávě. Ale teď už zpátky ke hře. Jan Hanuš umíče. Nákop najde pouze Valema, ten zpracovává Oskarovi. Oskar ještě našel Ševčíka, ten mu skvěle vrátila. Oskar faulovaný na půdící čáře. Kratochvíl neměl jinou možnost, jinak by už Oskar šel do dalšího přečíslení a z toho první žlutá karta zápasu. Dostávají kapitán Jablonce, Miloš Kratochvíl. Nepříjemný zákrok, ale byl nutný. Pro chvíla už sedmá žlutá karta v této sezóně. Ještě jedna a jeden zápas bude stát. Douděru v zajímavý pokus o centr z jedničky po nákopu Valema a bude z toho rohový kop. Z ničeho nic se slávy opět přesunují před branku soupeře. Na rohové kopy Slávisté 5, Jablonečtí 1. Petr Ševčík, tentokrát se volno točí od branky. Na přední tyči odehrál Vachtank Čanturešvili. Malonce ale ještě odráží právě k Ševčíkovi. Tomáš Holeš také u rohového propůrku přišel na pomoc. Vzal to na sebe, obešel přes dva hráče, ale stejně se musí vracet. Zavápneme ještě Provod, Stále Lukáš Provod neprošel přes Matěje Polidara a navíc přišel útočný faul od Davida Douděry. Blíží se nám konec prvního poločasu, řekl bych, že rozočí ani nebude příliš nastavovat. Hrálo se výma pár situací relativně plynule. Teď ale pozor na nákop Hanuše za obranu, tam je Chramosta, jeho střela ale zblokovaná. Takže z ní nakonec nic nebude. Skvěle se vrátil Igoch Ogbu. Ale teď pozor, protože ještě nedomluva v obraně Slávě. turi Čanturišvili, ale tak tež neuspěl. Taky zblokovaná střela. Na pravé straně se obalo odráží k Pleštilovi. Pleštilův v centru z velké dálky. Igoch Ogbu nemá problém odvrátit, ale pozor, ve Vápně ještě pořád pokračuje chramosta v pressingu. Vše vyřešil pravo do a Petr Ševčík rozjíždí další akci neuspěl na levém křídle, nevyvezl míč sám a tak pokračují fotbalisté Jablonce. Kratochvíl, nevysunul pleštila, zdalo se mi ovšem, že to bylo rukou, kterou zastavil tento útok Konrád Valem, nakonec rozočí, nechává hru plynout na pravé straně Douděra, Douděru v balon a za obranou se nacházel na chvíli Jurečka. Douděra vybojoval akorát autové vazování. Mojmír chytil, bojuje u rohového praporku, udržel míč a dostane se až do šestnáctky, může předložit spoluráčům! To se mu povedlo, Jurečka to ale nečekal, že by chytil, udělal ten centr až tak vynikajícím způsobem, že by ho našel před prázdnou brankou. Jurečka šel tak mírně dozadu, tudíž na balon nedosáhl právě Jurečka, ale ještě může pokračovat u levé lajny. V době, kdy víme, že nastavení bude čítat přesně 3 minuty. A ještě jeden útok stihne Slávě. okbu netradičně až na hrotu. Skvěle se teď nabízí Lukáš Provod 16. Už je to téměř na centr. Ten přichází. Nakonec ještě ne Provod. Se málem dostal až do 16. ky praporku přichází centrovně od něj. Až teď Ogbu ve vápně také chytil. Ale trefil právě Ogbu a Stěžuje si ale, že trefil taky až a chtěl by rohový kop. Já si ale myslím, že trefil právě nigerijského spoluhráče. Jan Hanuš a jeho opětovné zdržování hry než odkopne. Neměl by to ale dělat, protože jak už všichni víme, Slávě jste vedou. To ale nemusí platit na dlouho. Jan Chramosta se dostává do protiútoku. Situace 3 na 3. Dominik Pleštil. Ještě jednou Chramosta. Na pravé straně také Kratochvíl. Hráči už se tak nějak ale stihli vrátit. Kratochvíl teď trefil Holeše. Získal autové vazování. Nakrátko s Chramostou. Pleštil může právě Chramostovi předložit nakonec, ale ještě to bere na sebe a to se mu nevyplatilo. Ševčík rozehrává situaci na levou stranu přes Valema. Ogbu musí se trošku vracet Valem. A Ševčík na jistotu přenese hru na Masopusta. Aleš Mandous. Minuta do konce prvního poločasu. Masopus nakopává, nakonec rozhodčí ukončuje hru už po dvou minutách. Je to tak konec prvního poločasu. jste určitě zaslouženě vedou nad Jabloncem 3-2. Kdo by to byl ale řekl po průběhu zápasu, že to bude právě 3-2? Zápas spíše odpovídá výsledku 3-0 zatím, takže uvidíme, co nám oba dva týmy předvedou do druhé půle. My se na ně budeme těšit za pár minut. Vracíme se do Edenu, kde za malou chvíli začne druhý poločas zápasu mezi Domácí Sláví a Jabloncem. Sláve vede po prvním poločase 3-2. Jablonec reaguje střídáním, končí na levé straně Michal Černák, nahradí ho le... Pardon, zimní akvizice BNV Kanakimana, který přišel z Vyškova. Podle expertů vyčnívá svou neskutečnou rychlostí. Několik lidí ho přisuzuje i k bývalému útočníku Slávě Jirusorovi tak uvidíme, jestli opravdu bude mít až takovou to rychlost. Jablone začíná prvním nákopem a ve středu hřiště se snaží rozvíjet první akci. Na prvé straně teď ale nedomluva mezi Pleštilem a Čanturešvilim. Vazovat tak může Slávě. Masopust. Poprvé umíče, také ve druhém poločase. A vypadá to, že Jablonec přešel na trošku jiné rozestavení. Minimálně to vypadá tak, že na hrotu budou právě s desítkou Kanakimana a s devatenáctkou Chramosta. Zleva to bude vachtang Čanturišvili. Slávisté rozjíždějí. Druhý poločas kombinacemi ve středu hřiště. Igoch Ogbu pomáhá si s masopustem. Také Douděra se zapojuje. Jeho dlouhý balon nachytila, ten skvěle udržel mít svým tělem. Oskar Dorli na pravé straně má ještě Douděru. Douděra si pomáhá s provodem, provodu v centr a chytil. Nakonec tečované zakončení a bude z toho rohový kop. Exekutorem bude Petr Ševčík. Ševčíkův balon na malé vápno, tam ten balon proletěl přes několik hráčů, no a teď pozor na rychlý protiútok. Nebyla už vyhledává Kanakimanu, ten zatím ale neuplatní svou rychlost, navíc nejspíš protože fauloval. Rozočí nakonec přisuzuje míč hostím a to formou autu. Ten rychle provedl Dominik Pleštil. O něhož stála v průběhu zimní přestávky například fotbalová Olomouc. Nakonec ale ze přestupu sešlo. Nebyla. Na pravé straně ještě Kratochvíl. Skvěle se mu rozebíhá Dominik Pleštil. A na zadní tyči je to gól! Jakub Martinec 3-3! Velmi podobná situace jako při prvním gólu Jablonce. A pokračujeme v nastoleném trendu z prvního poločasu. Opět uběhly zhruba dvě a půl minuty. A máme tu gól. Tentokrát už šestý gól tohoto zápasu, který Jablonci nikdo nevezme, protože o offside se nejednalo a nic jiného tyto situace ovlivnit nemohlo. Na zadní tyči úplně volný Defenzivní hráč, ale tentokrát se zachoval jako rozený útočník Jakub Martinec, pleštilo skvěle našel na zadní teči krásným prudkým, ale jemným balónem a máme tu už šestou branku tohoto dnešního večerního klání. Pro Jakuba Martince je to druhá branka v průběhu letošní sezóny. A teď už se opět chce předvést Slávě. Nebude to ale trvat dlouho, protože Kratochvíl skvěle se promíš ve středu hřiště. A Kanakimana se nedostal k prvnímu náběhu v tomto zápase. Skvěle ho ubránil totiž to Tomáš Holeš. A napravo už rozíží akci Lukáš Masopust. Masopustu v nákop na pravé křídlo, tam si zbíhá provod balon mole utekl za, za autovou čáru. Autorozování se ovšem Jablonci příliš nepovedlo. De facto odevzdali pouze míč hráčům Slávě a chytil získal naopak aut už právě pro Slávy. Ten nevozený právě na něj. U praporku bojuje provod. Masopust, zavápneme ještě Ševčík. U lajny znovu Provod. Skvěle se teď uvolňuje Lukáš Provod na pravé straně hřiště. Kombinuje také s Douděrou a Ševčíkem. Přibíhá tam také Masopust. Na jistotu k Ogbuovi dozadu. Ve středovém kruhu také Tomáš Holeš. Ještě jednou okbu. Ogbuovi ten nákop teď ale nevyšel. A hru se snaží uklidnit přes levou stranu Jablonec, to se ale nakonec neukázalo jako správné řešení. Míč rychle sebral Tomáš Holeš. A na levé straně už je Konrád Valem, dvougolový střelec prvního poločasu. Petr Ševšík. Skvělé přenesení hry na pravou stranu hřiště, tam je Douděra, Masopus centruje! Ale trefil pouze první obranící hráče, ale ještě Masopus zkusil to sám. Trefil opět pouze první obranící hráče. Pokračuje Ševčík. Ševčík vyhledává chytila. a chytil se obtáčí, stále chytil. Je tam douděra, ale v nepřesné zakončení. Přímo do rukavic. Brankáře Hanuše. Je za námi 6 minut druhého poločasu. A brankářan už dlouho drží míč v rukavicích. Ale teď už se není čemu divit. Jablonec musí držet tolik vteřin, kolik to jen půjde. Po nákopu Hanuše ale u míče znovu pouze slavistická garda. To ale neplatí po rozhrávce Ševčíka. Skvěle teďka, to kratochvil rozděl situaci. Teky až kyledá. Čanturišvili ho před ním, ale rychle na rohový kop roze odehrál Igoch Ogbu. A nebo ne, rozočí. Ukazuje, že se nakonec bude rozehrávat od branky. Je tomu tak a rychle po nákopu centru je Douděra. Na zadní tyči Jurečka zpracovával tam Valemovi. Valem ještě bojuje za Vápnem. Lukáš Prvo teď si ale předkopl míč příliš daleko. A jablonečci odkopávají až na okbu a navíc je odpískán útočný faul slávy, konkrétně provoda. Na zemi zůstává ležet Jakub Martinec. Prvo to všem nebylo oceněn žlutou kartou. V dosávadním průběhu zápasu jím byl odměněnou zatím pouze Miloš Kratochvíl. Hanuš si znovu dával hodně na čas. Tomáš Holeš. Lukáš Masopus už na pravé straně Douděru. Douděra ale zasekává míč. Teď už vyhledává ve vápně a ten ale nevím úplně, co dělal nakonec, ale Jurečka zajímavě udržel voln pro slávy, Petr Ševčík za vápnem Stále Ševčík dobíhá tam znovu Douděra Masopust Petr Ševčík Ještě vyhledává Netradičně Ogbua Také Masopust ještě jednou přes Holeše teď ale velmi nepřesně a Kama Kanakimana se teď může poprvé rozběhnout. Ještě ovšem vyhledává Chramostu a Chramosta jde sám na bankáře. Je tam také Ogbu Hramosta se do toho zamotal. A Ogbu skvěle ubránil. Příliš zase no zasekávaček teď udělal ex slavistický útočník. Ovšem získal alespoň out. Kanakimana to vyřešil velmi dobře. Všichni čekali, že se rozeběhne nakonec. Zkusil ještě vyhledávat dobře postaveného chramostu, ten už šel de facto sám na brankáře, ale rychle se k němu stihnul vrátit Igoch Ogbu. Jablonečí, ale neudrželi balon příliš dlouho na kopačkách. A vazovat tak může naopak slávě. Pravodovi se teď ale také úplně nepovedlo odkop. A jestli čtu dobře, tak vazovat budou znovu jabloničtí. A to už na útočné polovině. Polidar hledá V Vzadu ale připraven masopust. A ten už odkopává. Ševčík ve středu hřiště neudržel ale Slávej na balónu. Naopak Kratochvíl znovu ve středu hřiště na pravé straně, ten tradičně Martinec. A teď pozor, rychlý protiútok Slávie, ho Petr Ševčík, který rychle získal balón. Jurečka na levé straně, stále Jurečka. Vzal to na sebe a to se mu nevyplatilo, ale ještě udržel balón pro slavy. Na levé straně má prostor Valem. Valem ještě hledá právě Jurečku, ale do velmi nepřesných míst. A tak může Jablonec osvobodit David Štěpánek. Odkopává pouze na střed hřiště. Tam je Lukáš Provod. Rychle hledá na pravé straně Douděru. Douděra už centruje zajímavý dloubáček, který se ale snase pouze za branku. A od svojí svatyně tak rozehraje právě Jan Hanuš. U postranní čáry už se rozcvičují hráči jako Ondřej zmrzlý, Michal Tomič, David Zima či Ivan Šranc. Teď se chvíli nehraje, protože nějaký souboj tam ještě rozdýchává David Šepánek. A musela k němu dojít i lékařská pomoc. A vypadá to, že bude muset střídat. Radoslav Látal si přivolává některého z rozsvičujících se hráčů. Já jsem zvědav... Jak se to tedy nakonec se skládá v jablonecké sestavě. Jablonec na chvíli tedy o deseti. Hanuš si tak dá ještě delší časovou prodlevu mezi rozehrávkou, rozehrál až teď. Skvělé provod ve středu hřiště, Mojmír chytil zpracovává, ještě jednou provod a teď se rozabíjá na prvé straně. Odstavil si jednoho proti hráče, ještě přenechává Douděrovi. Znovu provod po pár kombinacích, získal out. Vyhledává masopusta, ještě provod, masopust. Přenáší hru na levou stranu hřiště. Tam je Tomáš Holeš. Za vápnem chytil, skvěle si zpracoval míč a ještě rozehrává přes Ševčíka do středu hřiště. Petr Ševčík je dobrý centru juječka! Nestane se druhým dvougólovým střelcem tohoto zápasu, protože svoji už třetí hlavičku v tomto zápase nenasvěroval přesně. Ovšem skvělý centro od Petra Ševčíka. V tomto aspektu je jedním z nejlepších hráčů v České lize. Jabloničtí teď v poklidu rozehrávají odzadu. Jakub Martinec, na pravé straně už se mu rozebíjají spoluhráči, konkrétně Kanakimana, ale ten fauloval při snaze zpracovat si míč. A Sláviste už velmi rychle chodí za těmi míči, chtějí rozehrávat co nejdříve to jen jelikož už mají. Pouze necelou půl minutku a Jan Han už byl poprvé v tomto zápase odměněn za to zdržování žlutou kartou. Do půjde další olomoucký odchovanec David Houska, takže rozhodně přijde nějakému přeskupení řad. David Houska je středním záložníkem, odcházející zraněný Štěpánek je stoper. Takže uvidíme, jestli to nakonec nebude čtyřka vzadu. A Sopustovi se nepovedl nákop a Hanuš teď si sice znovu dává mírně na čas s rozehrávkou a to i přesto, že má žlutou kartu. Tentokrát už to ale bylo provedeno opravdu o něco rychleji. Slavisté v mírných potížích v rozehrávce odzadu. Nakonec ale Ševčík udržel balon pro Slávy a na pravé straně už má Davida Douděru. David Douděra je jeho zajímavý dloubáček do Vápna, ale najde pouze brankáře Jana Hanuše. Lukáš Masopus teď dojel Davida Housku ve středu hřiště. Co se týče Davida Housky, ten rozhodně nemá úplně skvělé vzpomínky na tento stadion, protože tady před asi pěti lety ještě v dresu Olomouce neproměnil penaltu v 92. minutě, kdy mohl poslat Sigmu do vedení 2-1. Zápas, kde bylo pouze tři minutové nastavení, mohl rozhodnout a po velmi dlouhé době dokázat to, aby Sigma porazila Slávy. To se mu všem nepovedlo, trefil tyč a tak tady Olomouc v úvozovkách pouze remizovala. To je už všem už dávná historie, tentokrát je tady v dresu Jablonce David Houska. Na jeho bývalý spoluhráč Mojmír chytil, teď může rychle vazovat. Hledá Ševčíka, ten mu rychle vrací k lajně. Mojmír chytil, ještě si pomáhá s Ševčíkem. Ševčík má tam volného, Masopusta, Masopust, že by to vzal na sebe, Masopust! To je zajímavá situace, ještě valem! Neprocpal míč před bránu. A naopak na druhé straně startuje Kanakimana. Poradil se s ním Holeš, odehrál balon do autu. Půl hodina do konce základní hrací doby. Stav utkání Slavia Jablonec 3-3. A velký debut se chystá na stadionu Slávie, protože na poslední půl hodinu si přijde zahrát Ondřej Zmrzlý. A stane se tak třetím odchovancem Olomouce, který bude v Dresuslávě na tomto hřišti celkově už čtvrtým, jelikož máme samozřejmě také Davida Housku. Vidíme velkou vizitku olomouckého fotbalu, zejména její akademie, která může být doplněna také od Davida Zimu, který ovšem startuje zatím pouze z lavičky. Teď ale pozor na Konráda Valema, který se žene krohovému praporku na levé straně, ještě přenechává míč. Jurečkov jeho centrovaný, střílený centr skončí nakonec autem. Ten přijde vhodit provod. Provodův balon hledá, právě Jurečku, ten se skvěle obtočil. Jurečka už centruje! Ještě se ten balon odráží v vápně a bude z toho pouze další aut. Znovu rychle vozený provodu v Přetažený centr, ale nakonec dopadá na kopačky Slávě. Matěj Polidar odkopává až k Mandousovi. Tomáš Holeš. A také Konrád Valem. Valem už hledá v 16. Juvečku! A ten získal rohový kop po tom, co se snažil přirávat na Malé Vápno. Že by už došlo k tomu střídání, společně se Zvrzným přijdou na hřiště také minimálně Mikfam Biren a myslím, že jsem tam viděl ještě jednoho hráče. Jindřich Trpišovský, ale nejspíš s tím střídáním ještě počká. Rhový kop si bere na sebe Lukáš Prvod, konkrétně už sedmý rok Slávě v tomto zápase. A tenhle balón nakonec prodlužoval. Tomáš Holeš ještě. Na zadní tyč, tam se bírá Ševčík, také se pokoušel centrovat. A do třetice ještě jednou Ševčík. Také, pardon, uh, chytil bojují po straně čáry nakonec, ale proti třem hráčům neudrželi. A na levé straně Chramosta, snaží se rozjet nějaké spoluhráče. Je tam Kamakimana, Kama který se dostane přes okbu a ten ho zatáhl typickou ruční brzdou. Faultu ale nebude, protože je dopísnut offside a tak naopak, Petr Ševčík rozjíždí na levé straně Valema. Ten si pomáhá s chytilem, ale chytil už nemá moc sil. Naopak ale ještě je tu Lukáš Provod. Provodu v centru, Jurečka, ale ještě vracel Provodovi a ten s tím vůbec nečekal. Jablončí tak odkopávají pouze na polovinu hřiště, tam je Tomáš Oleš. Lukáš Provod. V 16. je znovu Jurečka, ale balo nedoběhne. A je tu takto avizované střídání, které bude trojnásobné. Odchází Lukáš Prvod. Nahrazený bude Mikem van Birenem. Odchází také Lukáš Masopust a Konrád Valem. Na hřiště se tak dostávají také Ivan Šranc, Mick van Biren a také Ondřej Zvrzdý. Ten se tak připisuje první soutěžní start za Slávy. Uvidíme, jestli toto trojnásobné střídání dokáže pořádně obživit hru. Aktuálně jsou totiž na place hned tři hroťáci. Řekl bych ale, že Famburen bude a i to tak vypadá podle toho, kam si stopnul mírně pod oběma hlavními hroty a to tedy Chytilem a Jurečkou. Ti na hřišti zůstávají. David Douděra. Co se týče Ondřeje Zbrzlého, ten si stoupnul na pozici levého krajního beka a teď se poprvé dotknul míče za Slávy. Už vyhledává Šrance na levé straně. Stále Ivan Šránc. Teď si píchnul míč daleko před sebe, faulová nebyla, naopak Karakimana teď dostával balón takzvaně do špeku. balon mu odskákal do auta, ale ještě dopísnout faul Šranze. Pokračovat tak bude Jablonec. Konkrétně nákop bude praktikovat Jan Hanuš. Hlavičkový souboj ovšem úspěšný, Ondřej Zmrzlý. Teď zajímavý míč za obranu od Davida Štěpánka, pardon, samozřejmě Nemaný Tekiahškyho. Štěpánek už na hřišti není. A i Jablonec chystá vícenásobné střídání, na hřiště se rozhodně půjde podívat Václav Drchal, jestli jsem viděl, také Filip Souček. Teď ale pozor na Ševčíku nákup za obranu ten, ale sebere jednoduše brankář Anuš. Po jeho odhodu může vazovat právě Jablonec. Poslední se míče dotknul Ivan Šranc. Ten ale rychle vybojoval taktéž out i pro Slávy. Prvot zmrzlý. Na jistotu Golešovi. Holeš přenáší hru na pravou stranu, tam je Douděra. Neporozuměl si s míčem a bude z toho out pro Jablonec. Vodí ho Matěj Polidar. Nákop ovšem končí u Ogbua, a na levé straně má prostor on Ondřej Zvrzlý. Teď má před sebou otevřenou úplně celou tu levou lineu. Otáčí se kolem dvou hráčů, už centruje. Přetažený centr, nakonec ještě dopadá k Douděrovi. Douděru v centr zblokovaný a bude z toho auto vyvazování. Ale centr od Tomáše je velmi nepřesný. Na levé straně ještě jednou zmrzlý. Ivan Šranc. Ivan Šránc to zkouší taktéž. Mik van Buren. Skvělý hlavička, že všem teď se mu ta hlavička trošku ze záklonu příliš nepovedla. Rozehrávat tak bude Jan Hanuš, ale to až po tom dvounásobném střídání. Hřiště opouští se 40, ze 24 Dominik Pleštil a také s devatenáctkou Jan Chramosta. Přicházejí Václav Drchal a Filip Souček. Václav Drchal jako šterozený Spartian samozřejmě s dávkou motivace proti svému, asi to můžeme nazvat, největšímu rivalovi i přesto, že hraje za jablonec. Vzhledem k dosavadnímu průběhu zápasu si samozřejmě nemůžeme úplně přesně typnout ani odhadovat, jak to dnes celé dopadne, protože je to otevřené na obě strany a právě Václav Drchal by to svojí neskutečnou aktivitou mohl Zkusit rozhodnout. Jelikož Slávy jste to teď budou muset zadu trošku otevřít. V boji o titul se hraje o každý bod, a teď by pro Slávy nakonec tohoto zápasu byl ten jeden velmi málo. Ondřej Zvrzlý neuspěl v běžickém souboji proti Kivanovi, ten si ale neporozuměl se svými dalšími spoluráči. Ivan Šranc teď na levé straně ještě si pomáhá s Oskarem. Ve středovém kruhu Ševčík. Hledá ve středu hřiště Mika Fambirena. Ten se opravdu postavil na pozici toho podhrota. A byl jednoznačně faulovaný nějakých 7 metrů za 16. -kou. Provinil se David Houska a bude z toho zajímavý volný přímý kop. A jestli si máme přesně typnout exekutora, to opravdu nejde. Teď jich tam má Slávě Velké množství. Už jsme viděli například i Václava Jurečku zkoušet takovou situaci. Je to de facto ze středu hřiště, takže je to i na praváka, i na leváka. Ale může to být i ševčík, i zmrzlý, klidně i provod. Václav jurečka nebo třeba Mick Van Biren, já bych řekl, že Ivan Čeran z těch možností je mnoho. 27 metrů. Připravení jsou tam ale zejména. Petr Ševčík, Ondřej Zmrzlý a Václav Jurečka. Zmrzlý už nikoliv. Ten už se přesunul na náběh do šestnáctky. Zůstávají tam tedy nakonec Douděra a Jurečka. Tudíž to vypadá na rozhodně přímou střelu. A nebo nějaký signál. Bude to Jurečka, ale jeho balon končí vysoko nad brankou. Standardky má nově ve na starosti nově příchozí Milan Kerber který přišel dělat asistenta Zolomouce, potom co k národňáku odešel Jaroslav Kestl. Tahle standardka se ovšem zatím příliš nepovedla. I přestože že se vedou 15:5 na 5 na střely na, na branku, je to 4-4. Na zemi zůstává že Mick van Buren po nějakém ze soubojů, rozehrávat na své polovině tak může domácí sešívaný tým. Na tribuně se sice usmívá Pavel Kuka a Vladimír Šmicer, ale já bych řekl, že zatím není mnoho důvodů k usměvu. Kdyby dnes Slávě prohrála, tedy pardon, minimálně remizovala, jednoduše nevyhrála, Sparta by měla náskok už 6 bodů. Slavisté ovšem mají samozřejmě dorávku ve Zlíně, takže tam by to mohli trošku zmenšit. Teď ale pozor, bude na jeho center! Na zadní tyči tam dobíhal, můj mír chytil a to mohl být hrdina Slávě. Potom, co už si dnes připsal asistenci, teď mohl mít i téměř rozhodující gol. Na zadní tyči ale netrefil míš přesně. Douděra rozjíždí na pravé straně Fambirena. Fambiren to vzal na sebe, ale ne, neúspěšně rozehrával přes střed hřiště. Václav Drchal teď také po prvé umíče. A David Houska faulovaný ve středu hřiště. Ondřej Smrzlí se provinil proti svému bývalému spoluhráči. Rozehrávat tak může Jablonec. Nepřesný nákop, končí u Mandouse. David Douděra. Napravo Mick van Biren, nepřesně rozehrával na Jurečku a vazovat tak může Jablonec na své polovině. V prvním poločase pět, ve druhém zatím pouze jeden gól. Co se týče Branek byla rozhodně první půle výživnější, ale je samozřejmě vidět, že Jablonec teď už si velmi hlídá to, že nechce udělat chybu. A Slávisté naopak se snaží stupňovat ten tlak zatím ošem neúspěšně. Dali tam hned novou trojici ofenzivních hráčů, ti zatím ošem žádný velký rozdíl nedělají. Slávisté teď navíc v mírných obavách na zemi zůstává ležet po střetu s drchalem Igoch Ogbu, který se tam zajímavě převalil přes Drchala. A tohle zranění by pro ně bylo opravdu kritické. Ovšem mohl by to být zajímavý moment pro Davida Zimu. Vypadá to ale, že Igor Okbu pokračovat přece jen bude. A tak vazuje Jablonec. Vepředu sice byl Kanakimana, ale nedostal se k balonu. Po odehrávce od Fambirena může na čáře znovu vazovat právě tým ze severu Čech. Konkrétně Matěj Polidar. Nakrátko s Drchalem. David Houska ještě ve středu hřiště udržel míč pro Martinec a jeho dlouhý balon nadrchala. Drchal ho udržel na hrací ploše. Spěchal za ním Kána Kimana neúspěšně, byl tam u něj dříve Tomáš Holeš. Teď se hodně často mění držitel míče, nakonec jim bude Ondřej Zmrzlý, Tomáš Holeš. Teď musel velmi nepřesně dávat svému brankáři malou domu. To stejné teď Ondřej Zmrzlý a Mandous. Si s tím dokázal už poradit a přes levou stranu roze další situaci. Nebyl z toho faul, který všichni čekali, že z toho mohl být a tak pokračuje naopak Jablonec. Kratochvil, Václav drchal za vápnem, drchal, ale nepřesná přízemní rána. Manduzi rychle sebrala na levé straně, se teď otevírá prostor před Čranzem. Ivan Čranz může rozjet nějakou situaci, nakonec ale musí pouze vracet míč do zadních řad. Tomáš Oleš, Igoch Ogbu. Napravo do uděra. Držejí míče ve druhém poločase 78% pro domácí slávy. Tomáš Holeš. Na levé straně zmrzlý. Snažil se najít šranze, získal pouze autorozování. Ale ještě před ním bude provedeno další střídání. Na hřiště se místo chytila dostane Muhamed Tyžany. Můj Chytil dnes odvedl skvělou práci pro Slávy. Trenér Trpišovský může pouze chválit. Přepsal si naprosto stěžení asistenci. A dnes má dohráno, nahrazuje ho dlouhá tyžany. Zmrzlý skvěle našel za vápnem autem Ševčíka, Ševčík se tam motá kolem vápna. Nemá úplně moc možností na rozehrávku. Na pravé straně má volného ovšem Douděru. Do útoku už se vysunuje také Igoch Okbu za vápnem Ševčík. Jeho balon na zadní tyče dobíjaš! Zmrzlý nakonec ho nedoběhnul o pár centimetrů. Od branky rozehraje Jan, Jan, Jan Hanuš. Co se týče klopítnutí Slávě na úvod jarní části, to se nemusí stát poprvé. Před dvěma lety tady prohrála v prvním jarním kole proti Karviné, která v té době na podzim nevyhrála ani jeden zápas a byl to její vůbec první tříbodový duel v celé sezóně. Kdo ví, jestli tady dnes je, také nemůže, nemusí prohrát. Vše proto, aby se to nestalo, se snaží dělat douděra, ale jeho nepřesný centr končí pouze u Jakuba Martince. Polidar zakopává na policičáru, tam je Kanakimana. Kanakimana zabírá velkou rychlost a předběhne ho leše. Ten ho musel také stáhnout k zemi a bude z toho nejspíš žlutá karta. Je tomu tak. Vůbec třetí v celém zápase. A u čáry tak může rozehrávat Dablonec. 17 202 diváků je oficiální počet. Já bych všem řekl, že spíše prodaných stupenek, než fanoušků, kteří by přišli dnes do Edenu. Mluvil jsem o tom už na začátku první půle, že se mi zdá, že v ochozech je minimálně tisícovka volných míst. Ovšem samozřejmě mohu se mýlit. Je to pouze hrubý odhad. Na zemi zůstává ležet Jakub Martinec a to protože už ho dopadají křeče tudíž se nějakou chvíli zase nehraje a to nehovoří úplně Slávy v tom nejlepším slova smyslu, protože ta by teď samozřejmě co nejradši byla na útočné polovině a snažila se ještě udělat něco pro to, aby zvítězila. Takhle se nehraje a navíc se bude rozehrávat proti její brance. Konkrétně od nohy Matěje Polidara, který zhruba z poloviny hřiště zkusí poslat balon až do šestnáctky před už se to kupí hráči. Polidar tedy zkouší centrovat, ale tenhle balon skončí pouze u Mandouse. A ten už hledá možnosti vepředu. Nakonec vybízí Ivana Šranze. Na levé straně Ondřej zvrzlí. Navádí si míš na střed hřiště. Ještě si pomáhá s Petrem Ševčíkem. Oskar Dorlit netradičně na pravé straně. Zmrzlí teď na pozici podrotového hráče, velmi netradiční, ale už se pomalu vrací na tu pozici doleva. Igoch Okbu také už vpředu. předu. Petr Ševčík a jeho zatím nepřesný centr. Teď pozor na centr Fambire na Tyžany! Vyhoupl se hlavičce do vysoké vzdálenosti od země, ale nedokázal zamířit přesně. Ex-ostravský útočník Muhamed Tyžany. Vyšpal se velmi vysoko, ale ještě více šla ta jeho hlavička. Do konce zápasu zbývá nějakých 10 minut, plus ještě nějaké nastavení. Ve Vepředu je Václav Drchal a byl faulovaný. Zhruba na polovině hřiště může znovu rozehrávat Jablonec. A ten za malou chvíli bude také střídat. Na hřiště se podívá na závěr zápasu také Tomáš Žipšman. A na hřišti už je teď také Michal Tomič, který nahradil Davida Douděru. jste už tak mají dostřídáno. Teď už je to pouze na té jedenáce, která je na hřišti. Mick van Buren se rozebíjá na pravé straně, má tam několik možností, zatím z toho bere sám na sebe a byl faulovaný ve středu hřiště. Žlutá karta pro Sebastiana Nebylu. Van Burenovi se úplně nechce vstávat po tom střetu, ale vypadá to, že přeci jen bude v pořádku nizozemský útočník. A opravdu přesně ze středu hřiště, ze středu poloviny bude rozehrávat Pražská Slávia. A kdo jiný než Petr Ševčík pošle míč do šestnáctky. Jeho nadýchaný centr, teď se to tam zajímavě odráží, ještě Fambiren. Tomič, ale velmi prudká rána končí na prvním bránícím hráči. Ještě Fambiren zajímavě prochází vápnem. A ještě Ogbu zkoušel pálit takovým balónem. Tady to máš, zkusím vystřelit. Na levé straně Dorly. Balón se mu odráží pouze do autu. Na zemi zůstal opět ležet Jakub Martinec. Vypadá to, že to s ním v posledních minutách není úplně nejlepší a právě proto odchází ze hřiště. Nahrazuje ho strojkou Tomáš Ipšman. Zajímalo by mě, kolik minut bude rozočí nastavovat v závěru zápasu, protože když se to všechno nasčítá, tak ono se přeci jen nějakou tu dobu opravdu nehrálo. Vazuje teď Ondřej Zbrzlý, ve středu ještě má volného Petra Ševčíka. Napravo se rozebírá Tomič. Má tam také Fambirena. Právě na něj. Teď dostává míč Tomič, už je v dobré pozici na centr. A teď se to tam málem otevřelo před prázdnou brankou několika hráčům Slávie. Vyznamenat se musel Hanuš. A teď ovšem pozor na rychlý protiútok na blonce, ze kterého končí, ale balon pouze v autu. U střídačky na útočné polovině může vazovat Tomič. Ve středu hřiště ještě Oskar. Nalevo teď Ondřej Zmrzlý. Ten má také dobrou ránu, jako neskouší. centrovat! Ty žány, byl opět v dobré pozici. Neprospal mič do sítě, protože jeho hlavička končí vysoko, vysoko nad. Kdyby tady Jablonec nezremizoval, opravdu hodně by zamíchal titulovými kartami. Mluvil jsem o tom, že kdyby dnes ztratila, tak sice má dohrávku ve Zlíně, ale i kdyby tam zítězila Stál, by ztrácela na Spartu čtyři body. A to nedoženete ani, když byste vyhráli derby. Vazovat navíc teď může Jablonec na polovině Slávě. Balonce hodně odráží mezi hráči, nakonec z toho bude další out Jablonce. Konkrétně míč do hry uvede Chanturešvili. A teď už ovšem Jablonečni, ale míč opět ztratili a vepředu Muhammed Tyžany zpracovává si míč, snaží se ho udržet. To se mu sice povedlo, ale fauloval. Hodně si stěžuje hlavnímu sudímu, řekl bych, že právě za tohle ano. Mají být nově udělovány žluté karty a to se také děje. Jakýkoliv disrespekt rozhodčímu se bude trestat žlutou kartou a ty žany si ji také vykolidoval. A je navíc pravda, že fauloval. A protože čtvrtá žlutá karta v sezóně, příští kolo si nezahraje. Filip Souček rozehrává na krátko. Teď už to zkouší dlouhým nákopem, ale Václav Drchal neúspěšný a Mick van Birem teď nám míč nedosáhl. Jablonský ale pouze odkopem k Ogbuovi. Ševčík ještě rychle vyhledává předu své spoluhráče. Jevan Čran za také Tyžany. Nalevo se rozebíhá Ondřej Zmrzlý, ale má ten balon hodně daleko. Filip Souček navíc trefil do nohy a balon se odráží do autu. Vazovat může Jablonec na svojí polovině. Pro něj by ten jeden bod dnes byla opravdu velká výhra, po tom, co Slavě většinu zápasu držela míč na kopačkách. Ale samozřejmě je před námi sice dvě a půl minuty základní hrací doby, ale ještě samozřejmě nějaké to nastavení, které nebude úplně nejmenší. Teď ale pozor na Kanakimanu vepředu. Stále Kanakimana neudržel balón, ztratil se, zamotal se do něj. A na pravé straně teď Mick van Obešel jednoho hráče. Navádí si míč na střed hřiště, doprava dává Tomičovi, V centr! A bude z toho rohový kop po odehrání od Teky až A teď už opravdu dávají Slávy z té téměř všechny síly, kromě brankáře, do toho, aby vsítili tu rozhodující branku. Petr Ševčík a jeho rohový kop. Osmý rok v Slávě v tomto zápase. Ševčíkův center. Hledá ty žady, ho a ten trefuje tyč. Mohamed Tyžany teď mohl rozhodnout, ale ještě pozor na Oscara. Oscar už centruje. A tenhle tečovaný center skončí v rukavicích brankáře. Tak ani z těchto dvou situací nevyčešili slávisté ten kýžený gol. Mohamed Tyžany už trefil tyč. Při tom předchozím rahovém kopu, ale ani to zatím nestačí slávy na to, aby zvítězila. No a teď pozor, Kanakimana sundal k zemi zmrzlého, rozličí nechává výhodu. Mič totiž to sebral do rukavic Mandous. Petr Ševčík ve středu hřiště, rozehrává na pravou stranu, tam je Michal Tomič. Tomič a jeho nepřesný balón dopředu na... Vypadalo to Fambirena. Šranc teď nefauloval a naopak dopředu se na levé straně dostává. Václav drchal po nákopu. Václav drchal už je u 16, stále drchal. Drchal, že by to zkusil, ne? Ještě tam má na pravé straně své spoluráče, Filip Souček. A tohle byla zajímavá situace, po které možná bude i penalta. Ne, rozočí nechá, pozor, ještě teď. Fambren ztratil, ale je dopísknut útočný faul Jablonce. A teď opravdu i mě, jakožto nestranému fanouškovi z těch všech možných situací, tluče srdce. Navíc to vše ještě podpoří fanoušci velkým pískotem, častým nesouhlasem a velkým podporováním v domácí slávě. Jsem zvědav, kolik nastaví hlavní rozhodčí v tomto zápase ve druhém poločase, protože to už se za několik málo sekund dozvíme. Při té předchozí situaci se nedala pískat penalta, bylo to opravdu útočný faul Davida Housky. A je, jestli vidím dobře, tak nastavení, dámy a pánové, bude čítat pouho pouhé. Nakonec se to opraveno v grafice, já jsem si říkal několik dvě, ale sedm minut. Sedm minut do konce tohoto zápasu. Z toho polovina už je za ale řekl bych, že rozhodčí k tomu přeci jen ještě něco přidá. Já už se rovnou musím předomluvit, protože moje časomíra se zasekne na čase 93, 94, 45. Bohužel dále nesahá. Každopádně o tom, jaký je čas, vás budu pravidelně informovat. Mikvam van ve středu hřiště. Igoch Ogbu zkouší centrovat. Tyžany! Ale nedostal se k balónu. Na levé straně ještě dobíhá míč Ondřej Zmrzlý. Udrží ho pro Slávii nikoliv a Kanakimana teď nabírá rychlost na pravé straně. Dokáže utéct Ivanu Šranzovi. Situace 3 na 3. Nebyla, hledá právě Kanakimanu, ale Holeš velmi zkušeně odvrátil míč. Šranc a Tomič ještě hledá Igua Ogbua. Ten už se na dobro dostává až do hrotové pozice. Musí jít podpořit útok Slávě. Na levé straně zbrzlí. Z ale nemá příliš možností. Nakonec vyhledává na levé straně Oskara. Oskar, už by to byla dobrá pozice na centr. Nakonec ten centr i přichází, ale pouze do rukavic brankáře Jana Hanuše. A Hanuš pobízí své spoluhráče, aby vyběhli co nejdál dopředu. Tak, aby se znovu dostali Jablonec co nejdál od svojí vlastní branky. U míče Tomáš Holeš. Na levé straně už hledá Ondřeje Zmrzlého. Ondřej Zmrzlý už nabírá rychlost, ale musí zasekávat míč, protože nemá podporu spoluhráčů. Nakonec na levém křídle ještě hledá Fambirena. Stále Mik Fambiren. Ve středu hřiště Petr Ševčík. Je tam také Igoch Ogbu. Ještě Tomič u rohového praporku. Tomičův vzblokovaný centra a bude z toho roh. Drabá až do konce, tak jak to máme ve fotbale rádi. Petr Ševčíka jeho další rohový kop. Tenhle centr nakonec znovu nejde ty žady, jo! A tahle hlavička jde, nikoli dotyče, ale o dva metříky vedle. Tečovaná nikým nebyla, Slavy jste by chtěli další roh, ale bude z toho pouze kovl branky. Petr Ševčík, ty rohové kopy na ty žany kope naprosto skvěle. Ovšem ani to stále vy sláve, to slávy stále nestačí. 94. minuta, 21. 6 na střely. 3-3 na skóre. Střely na branku, Slávě 4, Jablonec 5. I to může vlastně rozhodovat v tomto zápase. Ty žany bojují o míč. A nakonec ho neudržel proti Kato Chvílovi. Dopředu jde znovu Jablonec. Václav Drchal dostává volon za obranu, ale připravený je Tomáš Holeš. Igoch Ogbu skvěle obešel přes Kanakimanu, ještě si tam motá další spoluráče, ale to teď není potřebné. Slavie musí co nejrychleji dopředu. Michal Tomič na pravé straně. 95. minuta. Už se blíží konec. Ivan Čranc může vazovat. Michal Tomič. Tomičův dlouhý centr, respektive z velké dálky je tam ty ženy. Ale HANUŠ připraven sebrat míč do rukavic! Hanušův dlouhý nákop na KANAKIMANU! Ondřej ZBRZLÍ úspěšný v lovičkovém souboji, získal volon pro HOLEŠE! IGO CHOKBU! PETR ŠEVČÍK! Nabírá rychlost na pravé straně. Michal Tomič získal aut. Rychlo hazuje na Petra Ševčíka. Ševčík už centruje, ale velmi nepřesně. Balon se ale ovšem ještě odráží k Tomičovi. Tomičův nepřesný další centr zblokovaný. 96. minuta už je v plném proudu. Šranzův centr, ale nedoskáče nikam jinam než do rukavy zbrankáře. 95, 22, to je aktuální čas. Minuta a půl do dokonce. Jabolec tady může uhrát naprosto cené body. Slávě, ovšem může ztratit velmi důležité body v boji o titul. Řekl bych ale, že rozhodčí ještě k, té, k těm sedmi minutkám něco málo přidá, protože se tam chvíle mi nehrálo a ta jedna minutka se opravdu asi nastřádala. To ale ještě uvidíme. Umíče, míče Ondřej zmrzlý na levé straně. Zmrzlý, zkouší centrovat z velké dálky, na zadní tyči je tam šance, také ty na malém vápně a bude z toho ještě jeden rohový kop. Minuta do konce. Na rohové kopy 10-1. Téměř všechny statistiky, kromě z nebranku hovoří pro Slávy. Petr Ševčík znovu pošle míš do šestnáctky. Šeštíkův v prudký centra a tohle už je gól! Slavia vede 4 3, Václav Jurečka na zadní tyči! A celý jeden propuká v neskutečnou euforii! Václav Jurečka teď dost pravděpodobně udržuje Slávii ve o titul. Hektický závěr, který dost pravděpodobně nakonec přeci jen skončí výhrou Slávě. Ale ještě se bude zkoumat offside. Teď to bude ještě hodně zajímavé, protože Jurečka velmi pravděpodobně v offsideu byl, ale možná, že totiž na něj nešla... No tak si to pojďme zrekapitulovat. Petr Ševčík a jeho centr, který prodlužoval nikoli Muhammed Tyžany, ale Tomáš Žipšman. To znamená, že nešlo o přirávku od spoluhráče a tudíž Václav Jurečka mohl být klidně v sajdu, jak chtěl. Ale o offside se jednat nebude. Slavia vede 4-3. Desátý gol Václava Jurečky, tím se dotahuje na čelo střelců. Rozhodčí ovšem ještě se Stanislavem Volkem u videa stále konzultují celou tu situaci. Kdyby teď Branka neplatila, bylo by to Opravdové je peklo v Edenu pro hlavně rozhodčího starého a branka platí! Slávia vede 4 -3. Teď ale ještě bude důležité ubojovat poslední možná dvě minutky, které rozočí přidá tomu nastavení. Václav Drchal rozehrává v čase 98.30 a teď všichni abloniští jdou dopředu. Byla by neskutečná haluz, kdyby teď ještě slávy z té vedení přišli. Je téměř jasné, že se opravdu těch 100 minut nejspíš zase hrát bude. Ale pro každého fanouška jsou tyto dramata to nejlepší. A teď pozor ještě na protiútok Slávě. Oscar Ale hledá Fambirena, ale ten se nedostane k balónu. Jurečka navíc fauluje, takže jablonečí ještě chvíli mají. 90. teď už stá minuta a Jurečka ještě dostává, pardon, Ivan čran dostává žlutou kartu. Pro něj třetí žlutá v této sezóně. A je tu konec! Slavia přeci jen ubojovala v tom drastickém souboji tři body a udržuje se v boji o titul. Slávy jste dnes čtyřikrát vedli, třikrát z toho byla málem remíza, až v čase 96.30 musel dotlačit po čtvrté za brankáře Hanuše Míč do branky Václav Jurečka. Na druhé straně se postupně prosadili Čanturišvili, Chramostá, Martinec. V prvním poločasu se ještě dvakrát prosadil Konrad Valem. Dnešní zápas byla naprostá reklama na jarní část Fortuna Ligy. Drama až do konce tak, jak to máme ve fotbale všichni rádi. Co se týče statistik, slávy 69% držení míče. To je opravdu velký počet. Co se týče střel, 22 ku 6, střely na branku jen pouze 5 ku 5. Jablonec dnes velmi přesný v zakončování. Zblokované střely 4-1. Na rohové kopy 10-1, ovšem Slávy jste až tak do posledních minut museli bojovat o to, aby vůbec v dnešním zápase ubojovali kýžené 3 body. Co se týče tabulky, tak ta po 20. kole, ovšem neúplná, vypadá tak, že Sparta je první s 53 body, druhá Slávia ztrácí 5 bodů, ovšem ta má ještě roz dohrávku ve zlíně, třetí blzeň 36 bodů, následně Slovácko 35, Sigma a mladá Boleslav spolu s Libercem na pátém, 6. 7. 7 místě s 28 body, 8. Baník 27 bodů, Bohemka 24. Teplice uzavírají poslední první desítku s 23 body. No a v poslední šestce Hradec, Jablonec Pardubice 21 20 a 19 Karvina na 14. místě s 15 body a 15 Zlínce 14, stejně jako 16. České Budějovice s body 14. Já vám děkuji, že jste byli dnes společně se mnou u prvního jarního streamu z Fortuna Ligy. Doufám, že jsme si to dnes spolu užili. No a já vás pozvu pouze už na uh, velký čtvrteční zápas mezi Spartou a Galatasaray, takže si ho rozhodně nenechte ujít. Vše vám tady nabídnu v přímém přenose na mém kanále. Nyní vám přeji pouze hezký zbytek tohoto víkendu a také vše nejlepší do nového týdne. Mějte se hezky a zatím. Čau.